Jan Kuchta onehdy pronesl, že dává jenom kuriózní góly. Jak vysoko v žebříčku těch kuriozit bude ten dnešní vítězný gól? Asi ho řadím k tomu z té Opavy, protože když to vezmu dneska z osobního hlediska, tak jsem byl šílený. A zaplať pámbu, aspoň jsem dal ten rozhodující gól a pomohl jsem tomu mužstvu, protože dneska bych ho asi jako jinak bych tomu manšaftu jinak nepomohl. A jsme rádi, že jsme to zvítězili, protože Zlín hrál dneska fantasticky a stížil nám to a my jsme rádi, že jsme potvrdili tu výhru z Liberce a ty tři body zůstávají doma. Zůstanu u té vítězné branky. Čekal jste vůbec, že se k vám míč ještě dostane? Tak čekal, tak většinou se to vždycky ke mně nějak odrazí a zaplať pámbu, jsem zase stál na správném místě a dorazil jsem to, sice mě to nějak trefilo do nohy, že se nemusel ani dávat ránu a jsem rád, že to šlo pod klacek a druhý gol byl na světě. Ale týmu jste mohl klidně pomoci ještě jednou brankou, už jste si stavěl balón na penaltu, byl jste hodně naštvaný, že ji nakonec nekopete. Ani ne, jsem nebyl naštvaný, protože jsem věřil, že ty šance budeme mít další a určitě nějaký gol dáme, ale jak říkám, dneska ten Zlín nám to vůbec jako neusnadnil, my jsme hráli špatně a aspoň ty dřepoty jsou dneska pozitivem. Vy jste původně nastoupil v základu ve dvojici se Stanislavem Teclem. Jak vám vyhovuje tato spolupráce? Je pravda, že je váš mentor na trénincích? Dá se to tak říct a mně se splnil sen už v Liberci, když jsme spolu, když nás trenér tam dal spolu a dneska, když jsem ráno vstal z postele, tak jsem se na to hrozně těšil, na tu spolupráci. Bavíme se Standou neustále a dneska to bylo nefér. Trenér se rozhodl, že mě tam ponechá. Mně to prostě vůči Standovi bylo strašně moc líto, protože on si zasloužil, aby on byl na hřišti a ne já. Ale aspoň zaplať pámu, že ten gól je i jeho. Co vás tak fotbalově přitahuje na Stanislavu Teclovi? On je strašně hodný kluk, pozitivní člověk a když jsem přestoupil do Slávy, tak jsme spolu měli prostě tréninky v zakončení a mám ho strašně moc rád a doufám, že si spolu ještě někdy zahrajem. Ať se vám to splní. Taky děkuju. Na shledanou.